elektrickou veličinu proud měříme měřícím přístrojem jednoúčelovým, a to ampérmetrem nebo multimetrem, který umožňuje měřit proud. Před zapojením ampérmetru do obvodu musíme obvod přerušit. V místě přerušení připojíme ampérmetr. Ve schématu je ampérmetr připojený mezi plus svorku zdroje a rezistor R2. To znamená, že obvod v místě přerušení propojíme přes ampérmetr. Zapojíme obvod podle schématu. To znamená, že rezistor R2 připojíme ke zdroji. U rezistoru nezáleží, který vývod připojíme na plus pól zdroje nebo na minus pól zdroje. Při zapojování ampérmetru do obvodu musí být zařízení bez napětí. Musíme vypnout zdroj nebo odpojit akumulátorovou baterii ve vozidle. Přerušíme obvod u plus svorky zdroje a zapojíme ampérmetr. Musíme dát pozor na správné zapojení. Červená zdířka se připojí k plus svorce zdroje a modrá zdířka k rezistoru. Při opačném zapojení se ručička bude pohybovat opačně. Může dojít ke zničení přístroje. Po zapnutí zdroje můžeme z ampérmetru odečíst hodnotu měřeného proudu. Při měření na motorovém vozidle nebo v případě, kdy je obtížné rozpojit obvod, použijeme klešťový ampérmetr. U ampérmetru rozevřeme čelisti a umístíme je okolo měřeného vodiče. Čelisti sevřeme a můžeme odečíst hodnotu měřeného proudu. Ampérmetr můžeme v obvodu podle zobrazeného schématu zapojit do dvou míst. Před rezistor R2 nebo za rezistor. To zda je ampérmetr před rezistorem nebo za rezistorem je určeno plus svorkou zdroje. Ampérmetr je zapojený před rezistorem. Je zapojený mezi svorku plus zdroje a rezistor. Ampérmetr je zapojený za rezistorem. Je zapojený mezi rezistorem a minus svorkou zdroje. Tedy dál o plus svorky zdroje.